zcela sám. Na život či na smrt je poslední den. Měl bych něco napsat, báseň nejkrásnější báseň, jakou jsem kdy napsal. Ale žádná báseň není nejkrásnější, žádný z vás úplně nejubožejší. Když rychleji utíkají minuty, které mě dělí od konce čekání, za jediným důvodem za ní básní je, že ukracují čas. Třeba činnosti a čas, a potřeba postavit se nad čas. Být sám sobě andělem posledního soudu, a jeho pozorům stále na stále zní, pozorům stále zní lalé, a mletí hubou po celý večeri. Nebo lékaře, a je mi čas řekat, do které dvakrát nestoupíš, pak není věčnost jen smrt. Ty smrt se dá chtít, ty smrt se dá žít, a smrt je principem skutečnosti, ostatně jako cokoliv. Dvakrát nestoupíš, pak není věčnost jen.